Z původního hradu 13. století, který stál v jižní části skalnatého ostrohu, se nezachovaly téměř žádné stavební pozůstatky. Také z pozdně gotických přestaveb hradu a pevnostního systému města se zachovalo pouze torzo. Na to, že se skoro nic nezachovalo, se jim podařilo zámek dobře zrekonstruovat. Bechyňský hrad dočkal největších stavebních úprav až v poslední třetině 16. století, kdy se stal jeho majitelem Petr Vox Rožmberka. Za jeho panství získal hrad zcela novou podobu. Petr Vox byl posledním narozeným i zemřelým příslušníkem rožmberského rodu. To si pamatuju z dějepisu. Výborně, prohlídková trasa na zámku Bechyně dokládá velkorysou stavební činnost Petra Voka, tvorbu rožmberských umělců a řemeslníků, jimiž se završuje česká renesance. Tohle je klášter? Ano, jedna z nejvýznamnějších středověkých architektonických památek Bechyně, františkánský klášter. Nádherná stavba.